noci a nevím, jestli jsem to intro řekla dobře. To je jedno. Takže dnešní video bude o knihách. Já jsem původně chtěla dělat jenom nákup, jako jsem dělávala předtím na svém kanálu, ale poslední dobou se snažím moc knihy nenakupovat. Fakt výjimečně. Snažím ty knihy posílat dál. Tenhle rok jsem poslala asi 20 knih do knihobotu, to ale není jako sponzorovaný nic, jo. Což byl jenom zlomek, jen tak pro informaci. Já jsem si včera zkoušela udělat takový hrubý odhad, kolik mám knih. Zkuste si tipnout, to se bude jako typovat špatně, když ta knihovna za mnou je zhruba jako čtvrtina toho, co mám. A vy ani nevidíte celou. Tipněte si. Tam. Mám přes 500 knih, což je hodně a už se nemám kam hnout mezi nimi, jo. Takže už brzdím trochu a spíš se snažím přejít třeba na e-knihy nebo audioknihy. Ale o tomhle video není. Tohle video je o nákupu a o tom, co jsem četla nebo budu číst. Číst. I tak asi začnu tím nákupem, protože tu mám pár zajímavých knih, které vám chci ukázat. První kniha je od českého autora a jmenuje se thank you.
vojenským potlačení demonstrace v Gwangju v 80. letech v Jižní Koreji teda. Kdy v té době tam byl spíš diktátorský režim. A tam v té knižce ona hodně se zabývá tématy lidskosti a zla. Jo, jako co dělá člověka člověkem, jak zlý až člověk dokáže být. A slyšela jsem, že jako podobný téma je v téhle knižce. Není to teda úplně jako jednoduchý čtení, no jako jo, není dobrý, pokud si procházíte nějakým těžkým obdobím zrovna čistý kni, jo, úplně nedoporučuju teda. A spíš mluvím o té druhé knižce, než tady o té, ale to je tím, že o téhle knižce moc nevím. Já vám přečtu, o čem to je teda. Začíná to citátem. Ten pocit syrového masa rozvíkaného mezi mými zuby. Chong-ye se jednoho dne probudí z krvavé noční můry a její život se začne dramaticky měnit. Se všeho nejdříve přestane jíst maso. Ovšem v travé patriarchální společnosti její náhlé vegetariánství a zejména neoblomný postoj, s jakým se vzepře svému muži i rodině, představuje pro její okolí ohromný šok. Dosud žila v úloze obyčejné ženušky, přesně podle přetrvávajících konzervativních představ v ekonomicky rychle se rozvíjející, nicméně společensky v určitých směrech stále velmi zkostnatělé Jižní Koreji. Bez zbytečných řečí poslušně plnila manželova přání, vařila jeho oblíbená jídla, vypravovala ho do práce a čekala na něj do pozdních hodin, kdy se on vracel z dlouhých firemních večerí. Teď však chce uniknout kruté nadvládě masožravosti a přemyká se k rostlinnému světu tak moc, že jí obrazy květin na nahém těle svedou k zakázanému sexuálnímu poměru. Já jsem nikdy nedočetla, o čem to je. Tak mě to trochu zarazilo. Dobrý. Zajímavý. Pokud vím, tak ten její manžel je týra. Ono je to i se poznat, jako je to psaný aspoň první kapitole, teda psaná v první osobě. A úplně, já jsem totiž nahlídla do té knížky a zarazilo mě to, jo. Já vám přečtu kousek, abyste jako věděli, co myslím. Oženila jsem se s ní, protože ruku v ruce s absencí zvláštního kousla se zdálo, že nemá ani výrazné nedostatky. Její nekomplikovaná povaha, postrádající originalitu, vtip či šarm mi naprosto vyhovovala. Nemusel jsem jí za každou cenu věšet na nos, že jak jsem se čtělý a světa znalý, abych na ní patřičně zapůsobil. Nemusel jsem při každém spoždění uhánět jako o život, protože se nezlobila, když jsem nepřišel na schůzku včas. Nemusel jsem se cítit zahanbený při pohledu na muže ze stránek módních katalogů, protože mě s nimi nesrovnávala. Takový jako překvapující, dejme tomu. Nedovedu si představit třeba takhle jako mluvit o svém budoucím muži, ale lidi jsou různí. Takže tak. Jinak
asijská literatura je trochu jako jiná, než na co jsme zvyklí. A teď nevím, proč tady o tom mluvím. To je jedno. Jak já překládám z angličtiny do češtiny nebo z češtiny do angličtiny. Normálně to je moje práce, jenom pokud byste nevěděli. Ale třeba jednou, že bych k tomu jako přibrala ten třetí jazyk. Ale to až tak za x let, no. Tak, jdeme dál. Poslední kniha v naší nákupní části videa je Sedm smrtí Evelyn Hardcastlové od Stuart Turton. A mimochodem i tu předchozí knihu, i tuhle knihu jsem teda kupovala z druhé ruky, ale ono to na tom není poznat vůbec. Než kdybych si kupovala novou, ale jinak podle mě ještě ani nebyla čtená, jo, protože nevím, vypadá, že nebyla čtená ještě. Tohle myslím mysteriózní žánr. Nevím, detektivka možná. Přečetu vám, o čem to je. Dnes večer bude na plese zavražděn. Nebude to vypadat jako vražda a proto vraha nikdy nedopadnou. Napravte tu nespravedlnost a ukážu vám cestu ven. Má to být oslava, ale skončí tragédií. Zatímco na nebi bouchají rachytle, Evelyn Hardcastlová, mladá, krásná dcera pánů domu, je zavražděna. Evelyn však nezemře jen jednou. Než stačí Aiden, jeden z pozvaných hostů, zločin vyšetřit. Ten se odehraje znovu a potom po třetí, po čtvrté a po každé skončí osudovým výstřelem z pistole. Jediný způsob, jak tento začarovaný kruh zlomit, je identifikovat Evelynina vraha. Aiden se však na začátku každého nového dne probudí v těle jiného hosta. A někdo je odhodlaný mu za každou cenu zabránit v tom, aby opustil Blackheath. Jinak neplatíte si tohle knížku, ježišmeda, jak se to jmenuje, Sedm manželů Evelyn Hugo. To jsem četla, no spíš jsem ji poslouchala jako audio knihu tenhle rok a myslím, že teď vyšla i v češtině. Hrozně se mi líbila, ale tohle je něco úplně jiného, je úplně jiný žánr. A myslím, že teď už se ta knížka přejmenovala a teď se to jmenuje Sedm a půl smrtí Evelyn Hardcastlová, aby se to nepletlo. Nevím, jestli to přejmenujou i v češtině, nevím. Jinak já v tomhle videu musím dělat strašně moc pauz, protože vždycky si musím odkašlat. To je jenom tak pro informaci. Fajn, jdeme dál. Teď vám řeknu, co jsem četla. Čtu a budu číst. Já teda v poslední době úplně jsem na to neměla náladu. Spíš jsem hodně četla v létě. A teď na podzim úplně nevím, jak se mi nechtělo. To je jedno. V létě jsem teda přečetla. Slova paprsku. Četla jsem to v originále od Brandona Sandersona. A já se zmíním, protože nejsem zvyklá to skloňovat. A mám v plánu číst tedy i třetí knížku. To je druhá knížka v té sérii. Třetí a čtvrtou. Asi spíš příští rok. Nevím, jestli se k tomu dostanu ještě ten rok. Možná. Archiv Bouřné záře je moje asi úplně nejoblíbenější fantasy série na světě. Fakt hrozně se mi líbí. V tom originále se mi líbila ještě víc teda. Nebo možná je to tím, že ta druhá knížka je ještě lepší než ta první, i když teda obě ty knížky jsou vynikající. A jak jsem řekla, tohle polka
týden, jo. Protože mě to tak hrozně bavilo. Takže doporučuji Archiv pohodné záře. Myslím, že akorát v češtině teď vyšla čtvrtá knížka, konečně teda, po letech. Ale je strašně drahá. A ta knížka je velká, že jo. A jako nedivím se té ceně, ale co jsem koukala, tak ta čtvrtá knížka stála asi přes 800. V češtině teda. To je dost. Za jednu knížku. No. A co bych vám k tomu řekl? Tahle knižní série se popisuje hrozně blbě. Máte tam několik pohledů, několik postav. Nakonec to bude všechno dávat smysl. Jedna postava je teda na začátku voják v armádě. A druhá postava je taková jako níže postavená šlechtičná z jiné země, která se snaží stát svěřenkou princezny a chce u ní studovat a to zní hrozně nutně, ale já vám nemůžu říct, jako, co se zatím skrývá, jo. Třetí postava je a vysoce postavený šlechtic, který kdysi byl prostě úžasný voják a pořád je teda, který začne jako měnit pohled na svět, díme tomu. A čtvrtá postava je teda jeho syn. A je to úžasný, prostě pokud jako takhle Brandon Sanderson je hrozně známý autor ve fantasy komunitě, ale přijde mi, že mimo fantasy komunitu ho moc lidí nezná. Doporučuji, fakt doporučuji. Určitě. Fajn, to jsem teda četla. Teď teda četu od něj ještě jinou knížku, protože právě vyšla další kniha v té sérii, v té druhé sérii. A teď čtu teda Mistborn. Tohle je kniha v druhé éře, protože on má v té sérii, jako plánuje asi 10 knih. První éra, to je taková ta typická fantasy, doporučuju. Úžasná knížka, strašně se mi líbila. To byla vlastně kniha, díky který jsem začala číst víc jeho knih. A ta první knížka se jmenuje Finální říš. Mistborn, Finální říš. Takže v první éře jsou tři knihy. To vám to tady snažím vysvětlit, připadám si jak plásnivý fanoušek, tyjo. V druhé éře jsou úplně jiné postavy a je to o 200 let později. Takže třeba některé ty postavy z první éry, z první série, tak jsou občas zmiňované i v té druhé. A ta druhá éra je spíš taková jako westernovka a vyšetřování zločinu. Je tam taky magie, je tam víc pokroku, jsou tam už auta, osvětlení. Mě úplně ta druhá série tolik nesedí, protože já nemám moc ráda jako fantasy v takovým tom už jako vyspělejším světě. Ale stejně jako si to přečtu, protože prostě musím, jo. Prostě je to Brandon Sanderson, musím to číst. Nevím, jestli si všimli tady toho losíka, což je moje záložka. Já jsem na stránce 140, jsem asi 400. A tohle teda třetí knížka v druhé éře. A nedávno vyšla čtvrtá knížka v druhé éře. Snad si rozumíme tady. A líbí se mi to, samozřejmě nedoporučuju teda začít u druhý éry, jo, začněte tou první, když už teda. Fajn, jdeme dál. Protože mi za chvíli nejspíš odejde hlas. Jak jsem ještě trochu nachcípaná. Takže už musím ukončit tohle video. Knížka, na kterou se chystám potom, bude Dominika na cestě japonském. Dominika na cestě.
nejdražším nákupu. Určitě minulý rok to bylo. Jo. A já mám v poslední době hroznou chuť číst cestopisy. Nevím proč, prostě občas mám takový nálady, jako chci číst jenom, nevím, fantasy, nebo chci číst jenom detektivky. A teď mám období, že chci číst hlavně cestopisy. Žádný cestopis nečetla strašně dlouho. Říkala jsem si, že konečně bych to mala přečíst, když už to mám doma jako přes rok. A pokud vím, tak ona cestovala sama po Japonsku na motorce. To je teda představa, která mě hrozně děsí. Nedovedu si sama sebe představit, jak někde cestuju sama na motorce. Jezerové chobotnice a neustále se klaní.